Pojďme se podívat na praktický příklad inner joinu. Jdeme na to. Nejdřív si uděláme zase takový jako přehled toho, co vlastně chceme dát dohromady. To znamená, my tady, já si vyberu všechno z tabulky payment. OK? Takže mám platby. Takže tady vidím například amount. Mám tady množství plateb, nebo ty částky jednotlivých plateb. A tady mě by jako zajímalo, dobře, dělali to jednotliví zákazníci, že proto je tady Customer ID. Všimněte si, ten první sloupeček je Payment ID, to znamená, že každá platba má svoje číslo, ale to nás v tuhletu chvíli nezajímá, ano? Mě zajímá tohleto Customer ID. Vidím, že 341, což je nějaký klient, nějaký zákazník, udělal tady nějaké transakce, jo? Několik jich prostě udělal, to vidíme tady. A teď mě by ale zajímalo, že já bych chtěl ve výsledku říct, hele, tady 341, to bude třeba David Šetek, tak aby tady bylo David, v dalším sloupečku Šetek a 799 víc, ale že tady Davida Šetka, že 341 je David Šetek, to tady nikde nemám. No protože to mám v jiný tabulce, že jo. To mám v tabulce Customer. To znamená, já si tady jenom takhle udělám poznámku, jo, že ten sloupeček, přes který to budu spojovat, se jmenuje Customer ID v paymentu, OK? Dobrý. A budu z toho paymentu chtít sloupeček amount, jo? A teď se podíváme do toho do té druhé tabulky, jak to tady vypadá. Takže vidíme, že tady je Customer ID. To je to, co nás zajímá, že jo? Protože Customer ID je i v té tabulce Payment. Výborně. Takže tady bychom si už mohli najít, kdo je 341. Jo? Kdybych takhle jel, tak spíš později tam dojedu, jo? A vidím, že je to nějaký Petr Menard. OK? Takže, ale já bych chtěl, jo, toho Petra Menarda spojit s tou platbou, s tím amount, která je v té tabulce Payment, jo? Takže tady vidím first name, last name bychom chtěli. Dobrý. A tady zase vidím, že se to jmenuje Customer ID. OK, napíšu si Customer ID. Většinou je tendence, že se to jmenuje v obou sloupečkách, teda v obou tabulkách stejně. Nemusí tomu tak být, pokud to někdo neudělal úplně jako logicky, nebo dobře, tak ale OK, chceme prostě Customer ID. tady to máme krásně udělaný. Tak, jak to má být. Takže teď přes to Customer ID bych to chtěl spojit. OK, takže jdeme na to. Jak to napíšeme? No, takže dáme si select a teď co chceme vybrat? Jo? Tak já dám, že z této tabulky dám first name a last name, OK? Takže first name, last name. Tak, ale teď mě ještě zajímá, já ale nechci no first name a last name. Co bylo to další, co chci z té tabulky payment? No to bylo to amount, že jo? Jo? Takže napíšete ty sloupečky, které chcete a teď napíšete from. No a první si musíte vybrat nějakou tabulku, jo? Dejme tomu, já vyberu, že prostě z jaký tabulky to chci. No tak chci to z tabulky Customer, jo, si dám. Teď si říkáte, počkej, ale proč to chceš z tabulky Customer? V tabulce Customer je jenom first name a last name, ale tam není žádný amount. K tomu se dostaneme, ano? Takže zatím nebojte, tady jsme si prostě napsali Customer. Já to většinou, když máte takhle, vyberete více sloupečků, jako se to píše na další řádek, ale to je teď víceméně jedno. A teď právě začnete spojovat, jo? Takže vy si dáte inner join, jo? To je ten náš první join, který jsme se naučili. A teď říkáte, hele, s jakou tabulkou to chceš jako spojit? Já řeknu s tou druhou. Tady mám customer, no tak která je ta druhá? Payment, je to tak? Dáme payment. OK, ale teď musíte ještě napsat on, zase klíčové slovo, stejně jako inner join, from, select. On znamená, přes co se to bude spojovat. To znamená, vy víte, že v obou dvou je Customer ID. No tak to tady napíšeme. Ale bacha, vy musíte napsat, hele, spoj to prosím tě přes Customer ID z Paymentu a přes Customer ID z Customer. To znamená, že to napíšete tímhle způsobem. Tak já napíšu třeba zase první Customer. Jo, z tabulky Customer mi vem Customer ID. Všimněte si, jak je to napsaný. Nejdřív tabulka, tečka, sloupeček. Jo? A tady řeknete, hele, a z Paymentu, tam se to taky jmenuje Customer ID. Payment, Customer ID. No a pokud to máme dobře, tak už by nám to mělo fungovat. Tak schválně. Možná jsme tam udělali chybu, kdo ví. A nemáme. Super. Jo, takže vidíme Petr Maynard.
to je ta 341, udělala tyhle ty platby. A vidíte, jak jsme ty data spojili ze dvou tabulek. Ano? Takže takhle funguje inner join. Je to takový, bych řekl, až jako logický propojení. Jo? Že chcete prostě k těm, místo těch IDček u těch plateb, prostě chci jména a příjmení. Jo? To je celý. Tak a teď, když se na to podíváte, tak si říkáte, počkej, já jako, jak jsi přišel na to, že tady je to teda z customer, když tady máš tyhle ty dvě z customer a tady z toho paymentu. No to je právě ono, jak jsme si říkali, nezáleží na pořadí. To znamená, že já když vemu customer a řeknu, hele, vyber mi to prostě z paymentu a potom mi to spoj s customer, jo, a tohle to je pořád stejný, že jo, tady se nic nemění. Když dám play, tak se nic nezmění. Proč se nic nezmění? Představte si to tak, že on jako kdyby prostě udělal takovou jako obrovskou, jednu super obrovskou tabulku z těch dvou a teprve z toho vlastně vybíral ty sloupečky. Jo? Takhle si to můžete představit. Tím pádem je jakoby jedno, protože tady vlastně on jakoby nejdřív tvoří tu tabulku, by se dalo říct, jo? Nebo tady. Tady vytvoří tu obrovskou tabulku, jo? A vy mu potom řeknete jenom, prostě vem mi prosím z toho tyhle ty 3 sloupečky. Jo? To je ten point. Takže vidíte, skutečně nezáleží na pořadí, jo, v jakým to napíšete. Já si když tak dám zase zpátky, když nemusel bych pochopitelně. Jenom dáme play, ať vidíme, jestli nám to funguje. Tak, jedna, prosím vás, velice důležitá věc. My jsme tady chtěli nějaké sloupečky, to je naprosto v pořádku. Někdo, zvlášť člověk, třeba který je začátečník, tak to velice často dělá, že si k těmhletěm sloupečkům ještě napíše, z jakých je to tabulek. Ono to jako není špatně, jo? Ono je to docela potom přehledný, ale je ten příkaz delší. To znamená, first name je z tabulky customer, jo? Zase customer.first name. Customer.last name. A tohleto je bacha, to je z tabulky payment. Je to tak? Payment.amount. A zase, když to spustím, je to samý. Jo, takže pokud chcete, tak si můžete třeba ze začátku takhle psát i názvy těch tabulek k tomu, těm jednotlivým sloupečkám. Můžete, pokud chcete. Není to úplně běžný, jo, pokud to není z nějakého důvodu zapotřebí, protože vidíte, jak se nám to prostě natahuje, jo, ten příkaz. Ale můžete, v pohodě. A ještě bych tady rád ukázal jednu věc, já si to když tak s dovolením smáznu, jenom abych to neměl tak dlouhý, ale klidně si to tam nechte. Co kdybych tady chtěl i to Customer ID? Tak tady vám vznikne maličký problém, protože Customer ID je trošku speciální, že? Tak, v čem je to speciální? No speciálně je to v tom, že Customer ID se nachází v obou dvou tabulkách. Tím pádem to Customer ID, přes který se to spojuje, tak pokud ho chcete do té výsledné tabulky, tak tady jasně musíte říct, z jaký tabulky ho chcete. Jo? Takže si dáte buď Payment Customer ID, a máme to, super, výborně, pořád nám to funguje. No a nebo si můžete dát, že je to z customer. Jo, měli jsme ikon z paymentu, anebo je to z customer. A výsledek je stejný, protože customer ID je prostě stejný, má jako stejnou podstatu v obou dvou těch tabulkách, OK? Takže se jako nic neděje. Takže tady můžete dát jak jednu tabulku nebo druhou, ale musíte tu tabulku dát, bez toho nám to nebude fungovat. Já bych si to možná ještě takhle s dovolením přehodil sem. Tady smažu tu čárku. Dobře, IDčka většinou bývají na začátku, jo, tak si to takhle nahodím. OK, super. Takže tohle je to, co jsem vlastně potřeboval, aby jsme znali. A ten princip bude pořád stejný. Ano, to znamená, vyberte si sloupečky, potom z jaký tabulky, s jakou tabulkou to chci spojit a on přes co. A to je celý. Jo, ono to možná vypadá složitě, ale ono, když si to párkrát procvičíte a vyberete si nějaký propojení nějakých tabulek, tak vidíte, že to bude úplně v pohodě. Tady ještě dodám to, že jak tady máte to payment a customer, tak občas se vám může stát, že vy si takhle zobrazíte payment, podíváte se, pak si zobrazíte custom, podíváte se a už jste zapomněli, jaký ty sloupečky jsou v tom paymentu. Tak právě z toho důvodu tady můžete si třeba ten payment tadyhle najít, jo, tak jak máme to tables, to znamená zase DVD rental, schémas, public a tady si dáte tables, měli byste jich tam mít 15 a tady si můžeme najít třeba ten payment. Jo, tady dám payment, columns a tady vidím vlastně názvy těch sloupečků, takže i tady si ty názvy sloupečků můžete rozklikávat, že tady jako nemusíte vybírat pořád takhle. Jo, abyste věděli, jaký ty sloupečky tam vlastně jsou, jak se přesně jmenujou, protože ty přesný názvy sem potřebujeme. Jo, takže i tady můžete tu informaci o sloupečkách najít. Tak, doufám, že ten příklad byl pochopitelný.
Uvidíme se u následujícího videa.